Dneska jsem vyrazil do Karlovic. Tu taková louka, jde se nahoru. Měl buď tam i tam nahoře, už vidím taky bunkr. Kouknu zase na nějaké bunkry. Počasí sice slunečno, ale leju. Ale 4 stupně, takže docela zima. Výlet. Tak, došel jsem k prvnímu bunkru. Ono to není XII, ale je to asi římská 12A, 514 a 180 Karlovice, Moravsko-Slezský kraj. Ten už nemá železa nahoře, jak jsme se včera dívali. Tady už byli lovci. Jak je to udělané v té přírodě. Zasazené. Lovice jsou dole. Tady jde pěkně vidět další bunkr do kopce. Taky docela hezké. Tak, je to značený jako bunkr 12A, 513A12 Karlovice. To takovou pěknou fotku v telefonu, a to nepůjde asi vidět. Kou na té fotce vypadá ten bunkr líbí jak normálně. Tady to bylo docela do kopce, takže železa tu zůstaly, se nikomu nechtělo tak lozit nahoru. A dělají tam dřevo, je tu posed a začínají tu lesy. Tak šel jsem tady po takové lesní cestě nad tím polem a došel jsem tady k dalšímu bunkru 12A, 512A, 120 Karlovice. Je tady přímo v lese. Uvidím, kam půjde. Vystoupal jsem tady z lesní cesty. Tady v lese jsou další bunkry. Nemám signál, takže nevím označení. A jeden vypadá hezky. A i pěkně na něm vyrostl na jeden strom. Takže beton byla i živý. Dává půdu pro stromy. Tady se blížím k dalšímu. V lese jsou v takové linii. Další lesní bunkřík. Vypadá moc hezky tady. I s takovým koloritem. No, je dobrý. Akorát je zima pořád. Vystoupal se nad něho. Tak tady je další bunkr. A jsou tu tak nasekané hodně vedle sebe, no. Což je dobře, ale je to dost do kopce. Tady ještě zapředu. A je tady vyšlapla taková cesta, která tu ani neměla být, ale je to super, že tu je. Ale nahoře je další. Jsem k němu vyšlapl tady nahoru. Ale to už bude poslední bunkr dneska, protože jsem jel pozdě a musím se vrátit do Krnova. Takže pomastím zpátky, no. Takový krátký výlet tak jenom. A stálo to za to. Dneska takový kratší výlet jenom. Bude to něco kolem 3 km.
A počasí docela dobrý, i když je zima, no, jak jsem říkal. Takže z bunkru v Karlovicích se s váma loučím. Cestovatel GoPro Hero 7. Zase příště.